Pestujeme, pestujeme. Vítězství! Mise splněna! Pokračovat v hraní další mise. Předkeramický neolit B. Tel Aswad bylo velké středověké sídliště ležící asi 50 km od dnešního Damašku v Sýrii. Město bylo osídleno zhruba blablabla. Dobře, tak jsme se posunuli. Populace 900, počet domů na dané úrovni, chudý dům 16. Hraj. Pohodovku. Já zatím budu relaxovat. Po dlouhém hledání jste konečně našli vhodné místo pro vaši osadu. Kromě úrodné půdy se v okolí nachází také velké množství volně se pasoucích zvířat. Když je vidíš, říkáš si, jestli je jejich neustálý lov ten nejlepší možný přístup. Zkusíme to jinak. What? Ahoj, vítej zpátky. V této misi ti ukážu, jak distribuovat výrobné zboží a jídlo, abys mohl vytvořit větší a prosperující město. Už jsem postavil pár domů, abychom se mohli rovnou vrhnout na ty zajímavější části. Jako první musíme zjistit, jakou mají domy momentální potřebu. Chatrač. V tento okamžik nás zajímá pouze levá část okna. Zde můžeš najít požadavky pro každou dostupnou úroveň. Chléb. Mléko. Co tohleto? Zboží a služby požadované pro danou úroveň. Zboží a požadované pro danou úroveň. Aha, ok, takže rozšiřování. Jasně. Jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka. Pět úrovní pravděpodobně. Ale pozor, blablabla, všechno zboží je distribuováno pomocí prodejců pracujících na tržišti. Jo, jasně, tržiště, klasika, takže jako farao. Takže máme postavit tržiště. Chudé tržiště. Škoda, že se nedá obraz posouvat pravým tlačítkem. Dobrý den, slečny. Výborně. Teď ti můžu říct více o tom, jak fungují pracovní pozice. Jsou tam ženy, ale vlastně jsou to chlapy. Bacha na to. Tak počkej, výborně, ty jsi můžeš... Žena, pracovní budova nepracuje sama o sobě, ale každá z nich má několik pracovních pozic, které mohou být obsazené konkrétním zaměstnáním. Tato pracovní pozice potom vykonává práci. K obsazení pozice použij plus tlačítko a potom vyber typ pozice, kterou chceš použít. Prodejce, přepravce. A co pak dělá asi ten přepravce, když přepravce přepravuje? OK, takže jo, jasně, bude přepravovat to zboží z těch skladišť třeba do toho, jasně. Tohle to jsou to, takže já chci tady prodejce a chci, aby prodával chleba a to, OK. Ještě jedno. To vypne. OK, it's fine. Pokračovat. Každá pozice potřebuje daný počet zaměstnanců nejmenných, aby vykonávala svoji práci. Počet zaměstnanců je zobrazen v levém spodním rohu portrétu pozice. To jsem pochopil. Aktuální míru zaměstnanosti a počet chybějících zaměstnanců může stát v horním panelu hned vedle aktuálního měsíce. 93%? Rovníci. To je jako nezaměstnanost. Míra nezaměstnanosti. Oh, OK. Dobře. Na procenta. Najmi jiného prodejce chleba a jiného prodejce mléka na tržiště pro pokračování. Mléko? Jo, takhle musím na to klepnout. OK, it's fine. Chleba. Dvě ženy, paráda. Dobře, nyní můžeš vidět, že nad tržištěm se objevilo nové varování. Ale tohle si teď nemusíš všímat. Nyní si můžeš... Tak jo. It's awesome.
Vrátíme se k němu i za chvíli. K tomu, aby mohlo tržiště distribuovat zboží, potřebuje mít toto zboží ve svém interním skladu. Na obrázku níže můžeš vidět, kde v okně pracovní budovy najdeš aktuální stav interního skladu. Jo, to je interní sklad, tohle, OK. Tři lokty? Dobrý DNAčko, no. Nyní dostaneš šanci ukázat mi, co ses naučil v předcházející misi. Postav jednu rostlinnou farmu s pšeničnými poli, dvě pekárny a jednu živočišnou farmu s pastvinami, s kozami pro produkci mléka. To zvládnu. To zvládnu. Takže. Dáme rostlinou. Tyva, se to nedá šoupat takhle, já jsem zvyklý na ty. Rostlinná farma. Mrskneme někam sem. Tak. A je tady vidět. Jo, takže OK. Takže Ne, to bouráš. City, shit. Tady písečná. A takhle třeba nahoru, to je jedno. Tak a teď tady naházet. Políčka. Takhle třeba. Tady to vypadá, že je to fakt jako suší, že tam bude asi hůř se jako to pěstovat, to vypadá. Jo, že to reaguje fakt na tu zeleň, která tady je. 60. Holy shit. To je dobrý mečoun, no. Budeme pokračovat, jasně, takže tohle to máme. Teď budeme potřebovat nějaký skladiště. Tlupneme někam sem, tak budeme přijímat tady jenom zatím pšenici. Ale já nemám 60 cm. Je. Yeah. To bude o to zvětšit ještě tu populaci. Musím postavit nějaký chodý domy. Máme postavit dvě pekárny. Postavíme dvě pekárny. Ty můžeme plesknout třeba sem. Rozhodně vedle skladu. Ale asi je dáme sem, protože... Kurně šopou zase. Protože to... Abychom nezabírali tu zelenou část, co tady je, takže na to dává tyhle bacha. Tak, pořádujeme aspoň nehoze. Jednu živočišnou farmu s pastvinami s kozami pro produkci mléka. Dobře, takže živočišná farma pro mlíko. Mlíko. Takže v tomto případě jsme mohli plesknout někam sem. Paráda. Udělat tady cestu někde. Asi tady tudy. Maybe, tak. Jasně, políčka pro ty. Jako bude špatný, když ten výběh bude maximalizovaný? Předpokládám, že ne. Tak. To by tam byly. A teď teda... Pa, tady to fičí. Já si myslím, že tam stejně budou chtít pejt tak dvě, tyjo. Protože mi to docela rychle zpracovávají. No, uvidíme.
Nicméně já si tady klepnu, že chci přijímat mlíko, anebo to rozložíme. Já jsem to předtím, myslím, že jsem to dělal vždycky každý jako na jedno skladiště, že to bylo separé. Takže takhle. Originale, čau, jak se máš? Vítej na streamu, welcome. Tak, to jsme prý splnili, aktuálně už máme mlíko i pšenici, ale máme, ne, chleba, vlastně nedostupné. Tady můžeš najít odhad aktuální roční produkce a spotřeby každého zboží tvého města. Spotřeba, výroba, oh, awesome. To je zase jako docela dobrý přehled tohleto, to se mi líbí. Do toho mlíka se jim teda moc nechce, proč jsme to dělali? Rebelanti. Nesochejte mě moc hrubě. Nyní zpátky k varování nad tržištěm, protože souvisí právě s distribucí zboží. Toto varování říká, že prodejci nemají nastavenou žádnou trasu. Prodejci na rozdíl od přepravců totiž nepracují automaticky, ale následují trasu nastavenou hráčem a zásobují domy podél trasy. Takže, no, klasický faraon, no, prostě. Checkpoint, holy moly. Dobře, pokud seš, co nebude, OK. Chybí trasa. No to mi teda řekni. OK. No, tak asi takhle, no. Už roznáší to mlíko. Maybe. Já teda nevím. Toto tačko se taky použije pro skopírování trasy. Jo, takhle. Aha, OK, dobře, tak to mi připomnělo zase starý dobrý Locomotion. Už roznášej kleba a kozí mlíko. Oh, turisti. Paráda. Výborně, nyní bys měl vidět, jak jsou domy postupně zásobovány chlebem a mlékem. Podíváme se. A ku podivu ano, a tento level je splněný. Takže teoreticky se začnou rozšiřovat na třetí úroveň. Jo, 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 už se upgradujou. Jo. Už se upgradujou. Tak, nezapomeň, že můžeš vždycky zrychlit čas, abys viděl výsledky své práce dřív. A to je pro tuto misi všechno. Hele, tak to máme za chvíli to splněný. Ještě potřebujeme 4 chudý domy. Co nahlas, co? Tak postavíme teda další baráky. Dům. Můžeme plesknout tady 3, 2, 15, 16. Jasně. Jo, ale tady to neobejde. Do prkný ohrady, takže tady. Jo. Lidé opouští město. Nebyl jsi schopen zajistit životní úroveň, na kterou jsou tví lidé zvyklí. Nezbylo jim proto nic jiného, než zkusit hledat štěstí jinde. Neopouštějte nás. Kam odcházej? Lidé se vracejí. Tvoje město opět vzkvétá, lidé se vracejí. Neopouštějte nás! Vítejte zpátky. I co jsem. Jak se dá tohleto zbořit? Prostě, že to zbořit. Ah, nice. Welcome back.
chudý dům. No jo, oni jsou tyhle ty, počkej. Aha, ale potřebuji ještě 4. Shit. To mlíka je tam málo. Mlíka a chleba je tam málo. Asi uděláme ještě další 2. Máme další rostlinnou farmičku. A kdyby se sem někam vyšlo, tak by to bylo skvělý. Ano, třeba sem. Jo, a tam je ta blbá sakra. Zakupat. Trochu mě triggeruje to velký okno teda. Bych řekl pravdu. Tady sucho. Tak. Dobrý. Pšenice a hodíme ještě jedno mlíko. Někde. Počkej, tady nemůžeme. Ono to nedošáhne tady, do prčic. A tady uděláme cestu. Jo, počkej, neuděláme, protože tady neprolezu. To tady musíme trochu proděravět. Počkej. Co na to neklepnu. Druhou štve. Tak, dobrý. Tak. Přejeme tady mlíko. Tak. Huge. Ty kozy jsou takový koně. Tyhle lidi se ráno zbudí bez baráku, bez postele. Je strašně rozlítaný audio. Některé ty skladby jsou strašně moc na hlas, některé jsou strašně potichu. Což je škoda teda. Mastering, no. Tak třeba tady neroznáší, já nevím, počkej, dá se nějak jako vidět ta její trasa, jakože prostě, jo, jasně. Jako všechny jsou to, ale... Proč je tady ta skála, no hlavně tady to, nedošáhne sem dolů, to znamená, teda aspoň si myslím, že to nedošáhne dolů. Nebo došáhne? Já myslím, že to nedošáhne sem dolů. Že ten sklad bude muset být někde, tyhle kam to dám, teď mi to došlo. Já jsem to tady sice udělal skvěle, ale bylo by dobrý, kdyby bylo vidět, kam až to jako došáhne, když na to třeba jako klepnu, to by bylo celkem super, protože takhle nevidím nic. Nicméně. Asi jsem to zvoral, protože tady potřebuji někde udělat sklad. Maybe si můžeme ale asi dovolit to udělat někde vedle toho. Asi. Jo, už to jede. No, takže tady to, takže tady jenom mlíko asi. A já nevím, jestli teda proto bude někdo jezdit, protože tohle je taky daleko, že jo. Ty kráso, to snad ne. No a počkej, a tak tady by se dal udělat ten týpek, co by měl dopravovat tyto to zboží, ne? Jo, ale on tam nedošáhne, ten blbec. Ježiš, to je vůl. Aha, jasně. Tak oni jezdí do toho, ale... Tak to je docela v pytli, co? Jo, teď to všechno dopravuju sem nahoru, tak to je fakt skvělý. Jak to dopravit sem dolů, abych to udělal nějakým normálním způsobem? Počkej, mlíko se přijímá tady v této části. Karavan zboží vykládá. Karavan zboží nakládá.
Já ale tady karavanu ještě asi jako nemám, bych řekl. Dobré, idem, čau. Dobré, čau. Já ale potřebuju to, aby se mi tohle to někam dávalo, že jo? Ano, že to plní, ty jo. Už se to dává sem, protože sem to došáhne, ale mě to nedošáhne do toho toho. Počkej. Dá se to nějak to? Jo, tohle je nastavit všechno. OK, sklad. To se nedošáhne. To asi jinak teď neudělám. Ty kozy jsou stejně, ale tady, že nedokážu obdělávat takovýhle asi velký pole. Takže ono to stejně. Vyjde asi nějak takhle nejlépe. Protože oni dokážou obdělávat jenom 18 políček. Taky takový trochu divný tohle. Ale je to plný už. Já vím, ale já nevím, jak se to dělá s tou karavanou. Řekni mi, jak se to dělá s tou karavanou a já to udělám, ale tady... Jestli jako vyložit? I don't know. Možná jo, ale dobrý, teď už by to mělo valit, teda. Chudý dům, já bych potřeboval víc nechudých domů. To jsou chatrče, potřebuji, aby se tyhle ty baráky upgradeovaly. A na to prostě potřebujeme roznašečky mlíka a takovýhle tyhle ty věci, no. Už se přistěhovávají, tak už by to mohlo naskočit. Těch 900 asi splníme. Dej ty panáčky na tu max velikost, to mě zajímá. Dobře, můžeme vyzkoušet. Velká. Je to velký, no. Ale zase pro vás prostě to je docela dobrý, aspoň na to vidíte, že jo. Se to zase vrátím aspoň na tu zemi. Jo, že to chce restartovat hru, ale tohle to vypadá, že má na to vliv. Že jsou větší. Že se to změnilo. No tak šup, hele, 954, tak už máme přes ještě dva baráky tady, aby se nám rozšířily a je to tam, ale víte co? Ono to vypadá, že budeme potřebovat ještě další ty tady. Já jsem ještě nabindu nějakou tu roznašečku na ten chleba třeba a na to mlíko. A jak se to dá skopírovat? Co? Jo, takhle musím dát to plusko. Oh, ok, it's fine. Dobře, teď je to nakopčený, takže teď by měli valit. I je to tam. Mě se splnila. Další mise. Nice. Obediánská kultura. Obejtská kultura.
Jdeme na to. Populace 1350, běžný dům 16. Pohodovka. Zatím jsem spokojený s tou pohodovkou. Načítám. I'm back. Tak. Už od nepaměti tvoji lidé pěstují obilniny v blízkosti řeky, kde je půda dostatečně zavlažená. S přibývající populací však tento způsob zemědělství přestává být dostačující. Možná nastal čas vyzkoušet trochu jiný přístup k zavlažování. Jde se kopat? Kecáš! Ahoj, v této misi ti ukážu, jak používat zavlažování pro vytvoření úrodné půdy tam, kde není žádná přirozená vláha. Jak můžeš vidět, tato mapa má pouze jedno příhodné místo, kde můžeš postavit farmu. Ale ani toto místo nemá dostatek přirozené vláhy. Přesto pojďme začít tím, že postavíme pár farem. Postavit, že se výrazně oblasti. OK, živočišku, není problém. Živočišná farma. A taky postav jednu rostlinnou farmu ve zvýrazněné oblasti pro pokračování. A živočišná farma. Počkej, rostlina. Tak, a teď už můžeme začít se zavlažováním. Postav zavlažovací kanály ve zvýrazněné oblasti pro pokračování. Zavlažovací kanály. Oh my god. Kamenná cesta, zavlažovací kanál. Hustý. OK. Zavlažovací kanály jsou postavené, ale není v nich žádná voda. Budeme proto potřebovat postavit zavlažovací čerpadlo. Mesopotámia. Zavlažovací pumpa. Počkej. Čerpadlo. Pumpa. Wait a minute.